Hele, toho nebyšel... Sentinela tam můžeme? Ne. Tohle nám dává další, další tohleto asi ne, protože ten... No. Protože když vyhodíme, tak příště můžeme dát tohle, dá nám to Powerstone token a díky tomu se můžeme přerampit aspoň, víš, jakože aspoň... No, jasně, jasně. Já bych neřekl, že ten addon jede. Deckless tu vidím jen ten deck, co vás předváděl. Tak to je divný. Tak to asi bude, tak to asi bude. Jo, určitě, určitě. Když si to nějak přijím, jako jo. Hmm. To on to bude blokovat tam tím. No to mi nevadí, protože to je first strike. Jo, takhle. Víš. Hm. Povězte, jestli ten addon se zase vyseral, nebo ne. Ajajajajaj. Nemáme ty removly, no. Ale máme toho lítače, víš co, když jo, bude utočit... A můžeme na flashnout, jakože ho můžeme překvapit. A počkej, a co ten lítač ještě umí? On ti vezme Soldiera zpátky do ruky a... Teda, kartu zpátky do ruky. Aha. A když je to Soldier, tak to dá plus jedna, plus jedna. Máme tam Soldiera? Jo, je tohle, no. No takže, my ho blokneme. Teoreticky, no. Vyhodíš vezmem to. Vezmem si a ještě ho vlastně... Jo. Ne, neubráníme ho, on má 2-1, víš, ten Zephyr, no, on to ne. No. To je nám ničemu. Já bych třeba upřímně šel teď, tady máme spoustu artefaktů. Tak já bych šel asi tohle, dopředu. Jo. Co? Jo. Protože příští kolo bychom šli tohle, nebo jo, tohle, jo. Nebo tohle, tím pádem jeho zablokujeme aspoň. Pokud jasně. Nemá counterspell, ty vole, to se teď trošku bojím, no má, vole. No, určitě má. Fuck. Málo, sviňák. On tak aspoň ho vyhodil. No, jo. Mně addon jde, jestli je to o tom balíčku. Mělo by to být tak, že byste ideálně měli fungovat tak, já se ještě pak podívám v Twitchi, jestli to je, vypnu ho, zapnu ho, ale že byste měli možnost takhle jakoby se sami kouknout nám do těch karet, aniž bych vlastně já na to dělal, na to takhle jako ťapal, jestli mi rozumíte. No tak co teď? Teď navrhu upřímně asi tohle a dá nám to další ta Powerstone. A nebo Stern Lesson a líznoucí land? A moudřejší, určitě. A ten Powerstone máme taky. A no. Co dáme ale pryč? Musíme jedno diskardnout. Hele, já bych... Bych dal asi... možná tohle. Protože teď bude mít Powerstone stoken jeden a tohle je vlastně teď jakoby redundantní. To bylo chytrý, děkuju. Bych to zahrál blbě. A takhle to zatím necháme, uvidíme. Ten deck taky nesedí? What the fuck? OK. Tak já ještě počkám. Ještě počkal. Nemám žádný karty, má jenom dvě, což je docela dobrý. Teď nevím, co to je dobrý. Jo, on se jenom healuje, jasně. Jo, jo, nic neplatil a částka se kde se nechápu. Má štěstí land, má miliardy landů, ale taky na tom asi není úplně dobře. Teď se jenom bojím, co za velkou píčovinu vytáhne. Zdravej. Taky ti přijde, že poslední dobou vlastně jakoby... Nebo no, čím, on útočí vším. No. Taky ti přijde, že čím jsme starší, tím víc děláme ty ošklivé věci na P? Nebo ti to nepřijde? Já teda rozhodně. Jo? Terka dneska říkala dokonce, že máš prej jednu z nejlepších produkčních, promiň, těch agentek. Myslíš? V Čechách, říkala Terka dneska moje. Tak to je... Dobrý. Že ví o dvou a ona chodí jezdí. Forging the Anchor. No to je to, jak jsem ti říkal, že to proč feliš, otočil? Ne? Vůbec nevím. Je to začátečník, jo? To je naše výhoda velká. Jo, jasně. Hele, to nám dá Powerstone token, takže já bych si ho nechal. Dělal, že nic nemáme. Zautočil těma na dvěma. Všema. Ne, protože tenhle ten nám dá... Teď mám nic v obraně. Jenomže my potřebujeme pět. Tak no. Mutem aspoň zautoč. No, těma dvěma. Oh. A jestli jsi pro, a tenhle to bychom vyhodili a možná se zabijou mezi sebou. Protože to je líták, jestli mi rozumíš, jako flash v našem kole. Až zautočí, to tam vyhodím a zblokuju mu to. No, jestli nebude mít nějaký jako... No, jestli budu counterspell, no. Mm. A tak s tím nic neudělám. Jako hrát kolem counterspellu, no, si moc nechce, jo. Tak zesílil by ho to na 3-3 a zabili by se navzájem, to je v pohodě. No, ještě. To tak, no nezabili, protože by nám vykantroval, takže by nás dal za 3. A tak tady mám ještě dalšího lítáka, takže to je v pohodě. Bych to takhle zkusil. A co takhle?
vyhodit tohodle, aby jsme ho zabili, víš, jako... Jo, to asi je lepší, no. Souhlas. A tohle si můžeme vrátit, teoreticky. A budeme pak dva dvojku. Ten chce umřít. No, nebo dobře. Jako... Tak já tak to zkusíme, uvidíme. To nám pomůže víc z hrobu teďka, že jako jedna jednička. Tak jo, tak zkusíme. Já myslím, že to zatím vypadá s náma docela dobře. Máme hodně karet. Co dělá ten Encher? Forging the Encher. To je ta fečka, to je ta, jako, jak ti vezme pět kart, vybereš si z toho, co potřebuješ. Jo. No, že totiž jezdí na tu, na jachtu. Terka teďka byla ten poprvý taky na jachtě. To taky jezdívám. Fakt jo? No, fakt tak není úplně moc dobrý, jakože dobrý, že to nás úplně nezničí. Pamatuju si, jak kámoš přinesl základku starter deck ze 7. edice, zelená versus červená, boží, mě ho ohráli do průhlednosti skoro o přestávce, jsme se poprvé cítili jako vyvrhl, ale nerd, všichni mě koukali. Já jsem to dostal od mámy, to je prostě jakoby asi jediný dárek v životě, který jsem dostal od mámy. Hele, on nic nedělá. A trefila se a vůbec. Tak dáme roka, ne? Dáme, no, počkej, teď útočí, uvidíme. Jo, takhle. No, teď by dal roka teda. Jo, dej roka. Ale se nám skantruje, uvidíme. Já to skantruje. A vůbec nechápu, jakoby, kde máma přišla na to, že by mě Magic the Gathering mohl bavit. Jakože vlastně nikdy se nezajímala o moje koníčky takhle jako nějak, víš, jakože... Ale to prostě, vyhrabala, tyjo. Normálně jsem dostal dárek Magic the Gathering. Já jsem vůbec nevěděl, co to je. Začal jsem normálně hrát, úplně jsem tomu propad. Akorát to stalo prachy, takže myslím, že jsme to tiskli. Řekla ti... Já jsem se jí ptal teď zpětně. Aha. A nepamatuji si to už bohužel. Ale mě to musel dát někdo nějaký tip. Jako... Hele, prošlo nám to. Super. No super, teďka můžem něco... No krásný, podívejme. To je úplně bomba. Hele, bych si za sedm. Držel bych si tohle, ty vole. Asi. Za sedm toho Combat Treasura. Ale my vyhráváme, abych si držel tohle. Jo, jasně. Radši bych tam třeba jasně. Prdnul jako takhle, jestli mi rozumíš. Jasně, a nechal si to takhle. Aha, jestli souhlasíš. Jo, souhlasím. Jo. Jako radši to kontrolovat. Jo, tady, přesně, no. Přesně. A to jsou dva kolory, takže by to měla být 6-6. Skvělý. A zautočil bych jenom tímhle. Zatím nepospícháme. Máme okay. To docela pod kontrolou. A když jako nic nebude dělat, tak můžeme toho Sentinela, ne? V tom přesně kolo. Tak, přesně tak. Když náhodou vlastně nebudeme nic skantrovat, tak vezmeme Sentinela a vrátíme si zpátky tohodle. Nebo teoreticky ještě, no, to by moc greedy. Toho muta ne. Ty vole, to je, on má reach. Já jsem debil. To zapomněl, že to má reach, promiň. Takže takhle ne, asi zabijem. Určitě. Jsem idiot. Ale já to můžu vrátit teoreticky, ale to asi blbost. Jak vrátit? No, že bych ho teď mohl vrátit zpátky. A nemůžeš, když to je, on vrací jenom Soldier. Ne, vrací všechny, ale Soldier dává +1/+1. Ale já bych to nevracel, já bych ho to radši nechal zabít. Jo, radši ho to nech zabít. Jo. Jo. No, máme ten counterspell aspoň na příští hru. Uvidíme, jestli se to nějak pumpne. Dobrý, ne, dobrý. Jsem posral. Big fančeku, čau, vítám tě tady, děkuji, že píšeš. Hele, jak začít ten s Magickem? Ten sorcery? Jo, ale já bych si fakt nechal ten... Jo. Je dobrá hra, kterou... Oh, ale on má malý, ty vole. Má, no, právě proto se bojím, že máš tam ještě hodí. Máš pivo? Nemám, hele. Nemám. A tam to už je vytom? Jo, počkej, je, mám, promiň, je tam výborný. Ještě. Mrkni na Magic Arenu, to je to, co hrajem. Tam je i tutoriál, je to hodně přístupný, je to udělané právě pro nováčky. Pak jsou samozřejmě nějaký jako když tak hry. Tak jakože suprový. A jakože reálný, že můžeš jít někam třeba, já nevím, do herny. Ideálně ti doporučím na Jádu v Praze, ale jakoby určitě se prostě podívej, jestli něco je kolem. A já na YouTube, když tak vykřičník sociálky, a dokonce to máš aj teďkon v chatu, tak se můžeš podívat, já jsem udělal vlastně jako 4 takový tutoriálový videa, jak to hrát, aby se v tom nějakým způsobem zorientoval. Co udělal? Akorát jenom... No, on udělal, že vzal tohle a tím si ho vzal zase zpátky +1/+1, jo. Což je jako trošku nahovno, ale můžeme utočit tímhle teďko, že jo. Teď bych tam dal. Teď bych ho tam dal a vrátil si tohle. Jo. Proč ne? Co dělá ten Urza? Pojď, to je Vigilance a vlastně za jednu to vezme kartu a pak vydiskartuje. Jo, on dělá zase ty... Jo. Já bych nejdřív zautočil tímhle jenom. Určitě. Proč je to 3-2, kurva? Je to byla 2-1? No, protože se to položil +1/+1 na counter, že jsme vzali toho Soldiera. Jo, to je na ně, já no, myslím no, na tohle, na ně, vole, ne, snad jdeme. Tak zautočíme oběma, že jo? Počkej, jak oběma? No tímhle i tímhle.
I tím Zephyrem? No. Tak jo. Jo. Takhle a pak teprve budeme něco kástit. Ježiš, jdi do prdele, nemám rád, když mi mluví. Co ti řekl? Hello. Víš, to je vždycky, když dlouho to trvá. No protože to víš, to existuje taková, říká se tomu roupování, že tady máš takhle jako provaz, když dlouho nehraješ. A jako občas nové lidi si myslí, že vyhrajou tím, že jako už třeba prohrávají a každý to kolo natahují co nejvíc to jde, aby ti jako sežral co nejvíc času a doufá, že ti to nasere a ty to prostě jako... Ale a co teď? Furt bych si držel ten counterspell, byl trpělivý a vyhodil bych tohle a tohle asi. A co takhle ten Forging the Anchor, kdyby jsme zahráli? Můžem taky, jestli chceš. Jsem s tím v pohodě, jo? On the bottom, jo, podle mě jo. A berem tak jednu... Zrychlí nás to trošku. Ty vole, tohle chcem. No? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Máme přesně akorát příští kolo. A nebudu nic dělat, protože chcem ten counterspell věci nechat. Jo. Dobře, to vypadá dobře. Skry, čau, já mám dodnes svůj win-win balíček se 4 Lava X a všechny to z mě nepochopných důvodů neskutečně triggerovalo. To by mě taky triggerovalo. Co to má za karty, ty úplně? Já vůbec nevím, já myslím, že má úplně jako sračky, no, chudák. To nevím. A to podle mě bral podle toho, jako jestli to jako vidíš, má. Tak. Neutočím, jo? Určitě. Blázen. Není vůbec zač, Big Fančeku. Hele, a kolik máme na to, když dáme ten 8, ty můžeš tapnout tady tohodle na manu? Můžu, no. Jakože bychom si nechali ještě ten skater. Můžeme udělat takhle, hele. Můžeme to udělat takhle? Jo. Ne, nemůžeme, počkej. Jo, můžeme, koukej. Dej první toho Threshera. Já ti ukážu, jak to můžeme udělat. Nebo ne, dej to. Takhle to můžeme udělat a zůstane nám counterspell a dám ho za 7-3-3. Jo, dobře. Jo? Šup, vidíš, a zůstane mám dva many na counterspell. A ještě lížem. No, ty vole, super. A ještě lížem, přesně. Nehrajeme to úplně špatně, ne? Čete výjimečně dnes. Hrachy, vítám tě tady moc krát, děkuji za 16. Děkuji moc. No tak, ten je v prdeli. Tak zautočím, ne? Tady tím. Okay. Kochám se, tak to mám radost. Puč. Jo? Určitě. A jdem, sválně. Mimochodem to, co kdybych tě naverboval jako na jednu, dvě hry do krotitelů? Ale jak ti říkám, já jsem tomu otevřený, já bych jako rád, ale... No, bude to těžší jako... s tom mluváním, ale nám dělá Ferman Perka a máme ho 2 měsíce dopředu. No, tak když má ráda tu můj... agentku, tak jenom kontakt na ně, ať se domluví, víš co? Taková kurva, tak asi už přestane mít ráda. Počkej, jako jak kurva, jo, ty vole? Já nevím, já si dělám prdel. Rozumíš? Ale chápu. A to je super, jako... že to musíš řešit, to je úplně bomba, kámo. Právě. Prostě ty jenom hraješ. A hraješ magicky. Neříkej mi, že jsem kurva, protože ty mi bereš z volného času, rozumíš? Já chápu to, no. Svůj čas dělím na to, kdy vydělávám peníze. A když děláš prostě věci, co máš rád. Jsem jako pro rodinu. Mm-hmm. Rozumíš? A magicky jsou taky rodina. No výjimka. Jak se to vlastně doma ospravedlníš? Tak mi neříkej, že jsem kurva. Promiň, můžu... dobře, no. Jak se to ospravedlníš? Co? V pohodě, jako doma? Jakože když takhle jednou za 3 měsíce hraješ, tak je to cajk, nebo ne? Tak Verča umí magicky, já jsem mi to naučil, že jo? Ty jsi vlastně takže říkal, ona to jsem zapomněl, no, to hrajete ona... spolu, že jo, doma. Ona chápe jakoby tu můj slabost k tomu. Ona to má taky ráda. A víš, že když jsem ti to teďka zrušil, jak jsem byl nemocný prostě, tak... Jo, tak že to, toto. Tak a víš, že jsme se domluvili na to, no, že s každou edicí si prostě zahrajeme. Jako... To je v pohodě, jo? To je tak super. A hrajete teda ještě spolu furt, nebo není na to čas? Hele, není na to věc, čas. No. Myslel, jsme jako vyčerpaný, teoreticky. Hele, tady večerka. Já bych si ještě je koupil jedno pivo. Můžeš si klidně koupit pivo, tady večerka je, když vylezeš ven, no, doleva. No, dám se doleva. Jo, anebo když tak je v kuchyni Azriel, tak ho jenom pozdrav. On to jako... Kdo? Azriel, takže umí anglicky. Hello se říká. A je tam... Hello nějaký... Izrael? No, říct? Přesně třeba. No, Azriel se jmenuje. Jako ten kocour ze Šmoulu. To je Azriel, taky jsem měl telefon, ale taky jsem ho měl, to bylo první, co jsem udělal. Ještě tady nějaký chlas taky jako... Jakože... Si zajdu jako první. Dobře. A doleva? A ta, pak to tam je? Doleva a tady jsou Vietnamci, no. A ještě počkám tady na tu výhru. A nebo kdyby si byl jako fajnšmekr, no.
tak když jdeš tady doleva a pak zahneš hned na první doleva, aha, dojdeš na konec ulice, trvá to asi 3 minuty, tak jdeš do bubenického pivovaru, z kterého máš tohle dokonalý pivo. Kdyby jsi jako jo, chtěl si tam jako pošušit. Jako je dobrý, ale je jako voňavý hodně. No, tak jsou tam jiný. Jsou tam i normální ležák, jak si můžeš koupit normální ležák. Mají tam i půl, tak, dle chuti. Já si koupím Plzeň. Dobře. Ale tohle vypadá jako výhra velká. Mám tady kučau čau. Já si myslím, že jo. Já si myslím, že jenom zdržuje, ale že nemá šanci. No. Hele, a ty si to nějak jakoby... Ten nízký rank, který máme, tak ty si jo. To jako nějak farmíš. Jako... No, ty to máš přesně. Aby jsme mohli dávat jako takhle... Ne, já jsem neměl čas na draft, tak jsem prostě dlouho nedraftil. Ale jo, to jsme možná, že to zapomněl říct, když sázeli, že díky tomu jsme jako dostali v pohodě, protože... Jakože ti to hledá soupeře podle toho, jaký jo, máš rank. Jo, takže prostě teď máme bronzový, takže proti nám hrajou bronzový. To znamená, že jo, čili lidi, teďka hrajeme vlastně proti prostě. Klukům z mateřské školy. Jo. Vlastně, jo. No, teď se rozbrečel, podle mě. Mami! Já myslím, že tak hrozný to nebude. Hele, já si myslím, že já třeba arenu mám taky. A myslím si, že mám podobný rank. Ty hraješ arenu teda? No, hraju. Jsem tam. Takže si tomu neodolal. Jako to je velké přiznání. Nainstaloval jsem to, hrál jsem to nějakou dobu. Na tabletu? Ne, na počítači. Fakt jo, ok. Víš, že to je bohužel i na mobil na tabletu. Ale potom mě jakoby vlastně, že se to nějak celý... Když by si to třeba mohl pinknout, vy herci často čekáte na natáčení. Ne, to není ono. Čekáte mezi... To není ono na tom jako mobilu, to bych nechtěl. No. Tak jsem to zkusil. Takže 2 výhry čete, jo, jenom bych chtěl říct. Haha! Takže jako... A zatím žádná prohra. Dobře jsi to nadraftil. Pěkně. Není to jako špatný. Není to dobrý. Já si myslím, že jako není to špatný. 4-5 výher bych si myslel, že bychom mohli dát s tímhle, ale... Tak víš co, nějakou synergii to má. Dvě výhry proti předškolákům. Jo, synergie tam jsou. A ještě jsme ani jednou nevytáhli toho Uzu, to... podle kterého, kolem kterého jsme to celý draftovali, mimochodem. Jo. Tohle je keep. Vlastně. Super. To je mega keep. OK. Tak jo. Pak vytáhneme tohodle, ne? Pak vytáhneme tohodle. Hele, to já jdu. No mazej. Ať jsem brzo zpátky. No mazej. Tak já to tady zatím poseru, jo? A budeš mít spoustu... Ne, ty vyhraješ. Dobře, dobře. Ti dám klíče. Tak teď ti důvěřuji. Co bych s nima dělal, prosím tě? To je pravda. Tady ten je od vnějších dveří a tady ten je od těch dveří tady k bytu. Dobře. Venkovních, tak to je to slovo. Azrael? Azrael, je to tak, no. Hele, prosím tě, miláčku, když jdeš rovnou, prosím tě, mohli bychom koupit nálko, pivo. Bože. Perfekt, děkuju. Čibuduch, tak. Klíče, takže tu lacu zamkne a půjde domů. Tady je výhoda, že já jsem v docela dost nízko, jinak šepik si, takže bych normálně vyskočil oknem. Nejhorším. Myslíš, že ti taky koupí něco, co, když už je ten host, tak já jsem mu koupil pivo a... No prostě se herec rozpil, no, jako si nic neudělám. Fuck, to je zmetek, ok. Naštěstí máme 4. land, takže ten by nás mohl zachránit. Flying je na 1, možná 2 a 2. Jestli si nevezme něco k sobě, uvidíme. 2 a 2. Dobrá. No vidíte, já tady nemám nikoho, kdo by mi radil, jsem v prdeli. Hele, zkusím tohle. Protože to by nám mohlo dělat další tokeny. Tohle je jakoby věc, která je v našem deku docela slabá, protože nemáme tolik soldierů, vojáků. A pokud nám to nesundá, což teď se na ní dívá, tak se trošku bojím, tak s každým dalším vlastně to exponenciálně roste. Jedno pivo je urážka, tak to je pravda, když se říká, že největší český jako největší česká lež je jdeme na jedno, že jo. Jo, ale podívejte, teďkon jsme už silver, jdeme proti silverovi a už je to jako z toho poznání lepší, no. OK. Nevím, jestli s tím mám zautočit nebo ne, ale já si myslím, že když budu čekat, tak stejně s ní nikdy nic dalšího neudělám.
Takže asi je to blbost, ale já do toho půjdu, čete. Vytvořím jeden token, on zablokuje obojím, tím já o ní přijdu. Ha, vyplatilo se, jsem nečekal. Počkat, ale... Two or more colors of mana were spent to... A když jsem na to dával... Steel exemplar enters the battlefield with 2+1+1 counter on it unless two or more colors of mana were spent to cast. A já jsem na to dával jednu bílou a ten co nechápu. Matyáši, čau, čau, vítám tě tady. Já Lácovi v tom nepití strašně fandím. Pauza na nepití piva u PC, hrozně takové lidi oceňují. Další lok, sám bych to taky dal, kdybych chtěl. Hele, ono je to... ono je to ku podivu mnohem jednodušší, než jsem čekal, se musím přiznat. Jakože doopravdy. Právě, že si použil více barev. Tak počkat ještě jednou, jsem fakt dement. No unless, takže jakoby když to správně chápu, tedy když dám 3 barvy, tak se to netrigne. Ale já jsem měl jenom 2 barvy, jenom modrou a bílou. Jsem fakt debil, že jo, čete? Kofelo, čau, čau, vítám tě tady. 2 a víc, aha, ok. Já myslím, že jsem to minule zahrál úplně jinak, ale ok, jsem prostě asi debil. Takže jdeme race, ok. A děkuji za radu samozřejmě. Vítám tě tady, pokud jste tady někdo novej, vykřičník K, dozvíte se víc o korporaci. A dneska tady mám hosta, herce Boba Mikluše, můžete se na něco dozeptat, pokud byste chtěli. A můžete tady radit výjimečně. Normálně se tady tolik neradí, já to moc neholduju, ale je to tak. A máme tady dneska giveaway, ten bohužel není úplně pro nejnovější, ale mám, jenom opakuju, máme tady giveaway o starter se, který dodal Milo. Pokud máte 50 000 stravenek bobšel. Matyáši, kde tak může být herec? Pojď, zkus brainstormovat chvilku. Šel si koupit další Plzeň. To, co jsem tady koupil, nestačilo. Ten race prostě musím vyhrát, ne? To nemůže. To není úplně dobrý rozhodnutí od něj. Vyřešeno. Reálně vůbec nechápu, jak to můžeš hrát otočit chat, měl bych mnohem víc failů, já mám taky hodně failů, jakože i normálně mám hodně failů a tak normálně, jakože hraju hůř o trošku, když to čtu, než když se fokusuju. Co podcenil, je to tak. Romane Rybáčku, vítám tě tady. Moc krát děkuju za darované předplatné Pajasanovi, už ani nebudu počítat vlastně, ono se ani už nepočítá, kolik si jsem daroval předplatných. Vítám tě tady, doufám, že se máš dobře. A Matyáši, když jsi tady, tak já to vlastně říkám tobě, ale zároveň takhle jsem hustý, dělám velký promo, jo. V sobotu v 6 večer začínám subaton narozeninovej tady. V 6:30 zapínáš i ty stream na Krotitelích a hrajeme Baldery trojky, že jo? A teď ti chci říct jednu věc. Byl tady týpek z překlady her, a možná ještě je, a budeme mít, kámo, budeme mít na ten náš 3-hodinový play exkluzivně češtinu do té hry, kámo. Dost dobrý, ne? Jakože neoficiální. No jo, dost dobrý. Takže se těším jak svým. To si myslím, že je dobrý otvírák subatonu. Je to tak, Eledians, bude na to čeština. Myslím, že to bude fakt skvělý. Zároveň teda jsem testoval i tady dneska radši, jsem tady testoval, jestli funguje, hned na začátku streamu, jestli fungují Baldery, to Twitch rozhraní, že naši diváci můžou říkat, jako, pro co máme volit a funguje to. Takže je to úplně v pohodě. Overlay, děkuju moc, Izu.
Takže plán na víkend je jasný. Mělo by to být fakt velký. Jakože já mám vlastně, jo, mám prostě naplánováno jako spousta věcí, IRL stream, různý hosty, různý hry, různý věci, co jsem tady nikdy v životě nedělal, nějaký deskovky, které by si třeba s váma zahrál, jakože interaktivní, co tady zvládnu a tak podobně. Takže si myslím, že by to mohlo být super. A to je teda fanmade ta čeština. Jo, je to prostě jako tady jako server. To je zapomněl jsem přesně, jaký je on .eu, ne? Pojďte, poraďte mi. Protože já jsem od nich už jako jednu češtinu dokonce i měl, teď bych jim měl zpropágnout a posral jsem to. Ale dělají normálně jako dobrý češtiny na věci, na které češtiny prostě normálně než, protože nejsou nikdy jako ofiko. A takže si můžeš vlastně být v klidu, že to je dobrý. Překlady her.eu? Dobře, tak jo. Jsou to fakt borci, no. Vybírají spousty věcí. Já třeba vím, že dělají Disco Elysium a na to se strašně těším, jestli to někdy dají do konce, tak si myslím, že by to mohlo být super. Takže tak. No a doma to taky ví všechno, jako moje žena ohledně Subatonu. Takže si myslím, že by to snad mohlo být dost velká party. Takový vlastně jako festival by to mohl být. Jsem sám zvědavej. Myslím, že dělají i toho Harryho Pottera, už ne? Nebo řekli, že udělají, to by bylo super. No, hlavně pro děcka, třeba pro moji dceru by to bylo dobrý. Harryho Pottera tady mimochodem taky budeme hrát, jestli se napadá, tak to má být v únoru a mám přislíbeno od Senegy, respektive od Onyxu, s kterým spolu P, že bychom to měli mít v předběžném přístupu. A chci to hrát jako se Zorou. Myslím si, že až to vyjde, tak to by měla být hra, doufám, že do té doby stihnu dohrát Ragnaroka, tak by to by měla být hra, která by vlastně vystřídala Ragnaroka a chtěl bych to tady vlastně pařit se Zorou často. A teď je tak, žena čeká ještě v lednu. A já vám nechci moc prozrazovat. Budete vědět na začátku Subatonu, tak prostě jakoby nahoře bude lišta, kde uvidíte vlastně naplánovaný program. Ten je naplánovaný na nějakou dobu. S tím, že tam budou nějaký body, které jsou záměrně neznámý a vlastně odtajním vždycky, až když se tam třeba jako časově dostanem. A neplánoval jsem to zase jako, že bych byl třeba jako, nevím, týden v prdeli. Jo, myslím si, že dokonce upřímně to není žádný bait, ale myslím si, že nejsem tak velký streamer, aby se to vůbec mohlo stát. A za druhým by mě to asi aj zničilo. Jo, takže tak. Teď jsi ještě nedohrál Ragnarok? Ne. Já tady jako většinou hraju velice pomalu ty hry. Už tak, že jako dost často kecám s chatem. Jako třeba teď, protože čekám na Boba. A nemám na to zase tolik jako času, abych to pořád jako pařil. Já chci taky hrát o kartičky. Počítám se za stravenky, že tě mám neposlouchaného za poslední 4 roky víc než kohokoliv v chatu. Matyáši, já ti je koupím. Jo? Až se uvidíme, tak já ti ještě jeden separé starter set Magiců koupím. Ale jdeš docela dost do velký děury. Mimochodem docela taky jako taková věc, kterou vám tady můžu tak jako sníknout pro vás, co tady jste vydrželi a co tady jste. Velká věc a to je, že tady na korporaci půjdeme od toho měsíce, možná od února, ještě uvidím, spíš asi od února, tak 2 pátky měsíčně budou dedikovaný věci, kterou jsem si celou dobu vždycky hrozně zakazoval. A protože finance a čas a podobně, ale Warhammer 40K, to bude taková jako rabbit hole, jsem zvědavej, jestli se z někdy vyhrabu, ale rozhodl jsem si, že od února to tady pojedeme. Tak doufám, že vás to bude bavit. Já vlastně bude to koncipovaný jako, že budu týpek, který o tom nic neví a postupně budu tát a budu geekovat a budu úplně stejně jako ostatní lidi, který nechápu, protože vždycky, když se s někým bavím v hospodě o 40K, tak na mě ty lidi mluví a já jim říkám, ale já jsem to nehrál a oni vůbec nechápou, že nerozumím tomu, co mi říkají a je vidět, že jim to úplně upíčí, protože to prostě milujou, tak to na mě prostě valí hodinu u toho piva, já to cumlám to pivo, že jo, a jsem úplně out, takže tak. Totální ryb. Jo. Vlastně se na to docela těším. My se na tebe budeme dívat s radarem spolu. Milujeme Warhammer. Ten Warhammer 40K je jiný než ten, co se hrál na Krotitelích, že jo? Age of Sigmar, protože není fantazácký. On má dost hustý lore. Jako fakt dobrý. Je to fakt dobrý, jako by temný, jako scívko, řekněme. Takže z tohoto důvodu mě to vlastně hrozně zajímá.
Co, vyhrál to? Jo. Skvělý. Vyhrál, to už jsme na svět. Čekal jsem tady na tebe, no. Máme teda tři viny. Ale přinesl jsem tohle. Nejlepší. Taky kroupání. Nejlepší. To máš ten video. Děkuju. Jsi zlato. A to dobrodružný je tam tma. Že jo? Jo. Sorry, nechápu, teď nevím, jestli to bude Oloru hra, nebo jak, bude to Oloru zároveň i hra. Já budu barvit figurky, bavit se Oloru a pak to budu i hrát. Straš taky, ne? Tak to dám takhle jako, může to dát takhle jako prase, takhle? Určitě. Takhle? Tak úplně takhle jako prase. To v pohodě. Můžete se podívat, že to je z hora, jak jsem to tady zařídil. To je na Dionýza. Jo. Že mi to nasem do toho piva, prosím. Ne. Já chci, abys hrál teď ty, takže to můžeme trošku poslat, aspoň se to naučíš s tím. Ne, já to ne? Fakt... Dobře, tak ne, jo. Tak budeš říkat, co mám dělat, já nebudu vůbec nic dělat. Ne, to ne, to zas ne. Jako já pak, když je těch... Jak pak, když je těch karet jakoby moc... Tak to nestíháš. Tak to nestíháš. Jo, protože já je znám. Dobře, no. Tak jo. Tak pojď, ale. Tady jsou ty čipsy. Ale naštěstí, jo, je to vidět. Kolik hráčů nás, nebo kolik... Lidí nás na nás... Sleduje 9? 125. Ty fogojs. Vypadám dobře. Jo. Se to nějak zvětšilo. Keep, jo? Keep. Dobře, tak keep.